Top 5 celoročních parfémů. Yves Saint Laurent La Nuit de l'Homme Blue Electric. Je to aromatická spicy vůně, je nejlepší z řady La Nuit de l'Homme. Hodí se na teplejší počasí díky bergamotu a zázvoru. Osobně bych si ji ale do nějakých horkých dnů nevzal. Každopádně na studenější dny v létě úplně bez problému. Také je to jedna z nejlepších vůní na rande. Jean Paul Gaultier Le Beau Le Parfum. Jantarovo-dřevitá vůně, je sladká a zároveň svěží a voní jako tropická kokoska. Vhodná na celý rok díky výborné výdrži a projekci. A celkové složení vůně. Versace Dylan Blue. Jedná se o aromatickou fougère vůni. Je to jedna z těch levnějších blue vůní. Voní jako mix Dior Sauvage a Bleu de Chanel. Tohle je naprosto celoroční vůně, hodí se na každou příležitost a můžete si ji vzít opravdu kamkoliv. Mancera Cedrat Boisé. Citrusově aromatická vůně, hodně ovoce a dřeva s vanilkou a v pozadí kůže. Je to stejná DNA jako Aventus od Creedu. V teplém počasí voní více ovocně, ale když je chladnější počasí, tak je víc dřevitá. Aspoň teda já mám takové pocity. Xerjoff Herba Pura. Ovocno-jantarová vůně, luxusní vůně plná tropického ovoce. Je vhodná na celý rok díky vanilko-jantarovému základu s pyžmem a také díky obrovské projekci a výdrži. Já jsem váš parfémový guru a dneska si řekneme